Zavři oči, milovaná. Nadechni se a vydechni. Je v pořádku cítit, je v pořádku milovat, je v pořádku zklamat se. I znovu doufat. Dovol si být tady a teď. Dovol svému srdci, aby se ozvalo. Dovol si slyšet slova, která k tobě přichází. Nejsi sama. Tahle slova jsou pro tebe. Možná si prošla dlouhým bolestivým vztahem, který ti vzal víru v lásku. A potom přišel někdo jiný. Ne tak zraňující, naopak. Jeho duše tě přitáhla. Možná už při prvních slovech volali jste si, sdíleli, smáli se a ty si cítila, že žiješ. A znovu si začala věřit, že tohle by mohla být láska. Jenže on měl svoje jizvy. Srdce rozbité někým před tebou. A ty se snažila být světlem. Vřelostí, která by ho rozehřála, která by ho vrátila zpět k sobě. Ale on nebyl připraven. A i když to neřekl nahlas, cítila si to. Ten odstup, to něco, co tam pořád stálo mezi vámi. A přišla bolest. Protože jsi milovala, ale nestačilo to. A ty si zůstala s otázkou, proč jsem se zase zamilovala do toho nepravého. A dnes ti chci říct, zamilovala ses, protože jsi připravená milovat. Protože jsi silná, i když jsi měla důvod být zavřená. Protože tvé srdce je živé. On nebyl nepravý, jen zlomený. A ty nejsi ta, která ho měla zachránit. Tvým úkolem nebylo opravit ho. Tvým darem bylo cítit. A tím jsi připomněla, že jsi víc než bolest minulosti. Možná byl jen mostem mezi starým a novým. Mezi utrpením a nadějí. A i když tě to bolí, věz, že právě díky němu víš, že láska v tobě žije dál. A že až přijde někdo skutečně připravený, poznáš to. Nejsi málo, nejsi moc, jsi přesně taková, jaká máš být. A láska, která tě unese, přijde, protože ty už jsi připravená.